Dnešním hostem u Kulatého stolu je ředitel Pražské zoo Miroslav Bobek. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Děkujeme, že jste tady. Mně přijde osobně, že u nás v České republice hodně takových mini zooparků, hodně i chovatelů exotické zvěře. Tak jsou podle vás správně nastavená ty pravidla, aby lidé mohli chovat netradiční zvířata, ať už ve svém soukromém miniparku nebo u sebe doma. To jste začal docela zostra. <laughs> Česká republika i těch seriózních zoologických zahrad na počet obyvatel má docela hodně. Jsme de facto velmoc, jednak zoologický zahrad, ale i chovatelská velmoc. Spousta lidí chová zvířata na výborné úrovni, ale samozřejmě neplatí to úplně o každém a je tady velká spousta zařízení, která nejsou, řekněme, z pohledu welfare těch zvířat nebo vůbec etiky, jak zoologických zahrad vede na úplně dobře. Je tedy pravda, že ta situace oproti době před deseti lety třeba se docela zásadně zlepšila, protože ta legislativa se také zpřísnila. Takže je to podstatně lepší, i když pochopitelně ne úplně ideální. Zajména v poslední době také, jsme řekněme čelili tomu, že byla snaha v podstatě umožnit to, aby zoologickými zahradami, zařízeními, která smějí vybírat stupné a podobně, bylo za mnohem méně přísný, přísných podmínek, než to mají zoologické zahrady, umožněno právě i různým těm zookoutkům. Což tedy doufám, že se nestane, ale jak říkám, ta situace není ideální, ale je lepší, než byla. To prostě jsem svého času psal články e, tigr v chlívku, roh v neckách, no. to, to je česká norma. Takže určitě je co zlepšovat, určitě je potřeba, aby všichni, kdo jsou do toho zainteresováni, to znamená Ministerstvo životního prostředí a, jeho, a Česká inspekce životního prostředí, veterinární zpráva a podobně, tak je to, je to, myslím, hlavně úkol pro ně, aby bylo vymáháno to, co je uvedeno v legislativě současné. Hmm. Ten nejznámější případ chovatele exotické zvěře u nás je asi MMA zápasník Karol který má lvici, krokodýla a množství další zvířat. Jak je to vlastně možný, že může tolik zvířat u sebe chovat ve své vile nebo no, tak, tak z mého pohledu, to je úplně špatně. A kdybych já měl, jak si říkat, vysloveně svůj osobní názor na tu legislativu, tak bych s tou přísností zašel ještě mnohem dál. Hmm. Já si totiž myslím, že zvířata, jako je třeba zrovna lev, by vůbec neměl mít soukromník, vůbec by neměla být v zařízeních jiných, než jsou ty certifikované zoologické zahrady. A certifikované i ve smyslu třeba členství té evropské asociaci, hmm. která má velmi. Velmi přísná pravidla a ta pravidla jsou kontrolována a velmi tvrdě vymáhána. V případě, jak si tomto, té, té, toho lva, tak tam ještě se přeci ukázalo, že mu byly amputovány drá, drápy, mm. dokonce i s posledními, pokud vím, články, články těch, těch prstů. Mm. Takže to je samozřejmě úplně špatně. Ale i kdyby tohle se nestalo, tak prostě ti lvy, další velké šelmy, lidopy, mnozí velcí savci, sloní, že jo, pan Věmola hovoří o tom, že chce si získat také slona, tak ti musí být v úplně jiných podmínkách, než je něčí zahrada nebo prostě něčí vila. Hmm. Já a... jsem si i říkal, jestli tam jsou ještě jiné pravidla, když to člověk má soukromně a když si tam prodává třeba možnost prohlídky. No tak to by jednal nezákonně. Což ale bylo. Já jsem viděl uh, ta... možnost za 10 000 korun si tam koupit prohlídku, přesně. – No tak nemělo by se vybírat vstupné a ono se to různě obchází, protože v tom zákoně, pokud víme, je to napsáno jako vstupné, takže jak si tam jsem slyšel, že někdo dokonce si i účtoval pro nájem cestiček, po kterých se chodí, tím pádem to nebylo vstupné a ten zákon se tímhle způsobem obcházel a bohužel obchází. Hmm. – hmm. Znamená to teda, že ty Podmínky Jsou jiný pro soukromníky versus pro nějakou tu certifikovanou zoologickou zahradu? Takhle, musíme si říci, že současný zákon o zoologických zahradách, čes, zákon České republiky, stanovuje nějaké podmínky, za, při jejich splnění je udělena licence zoologické zahrady. Ty podmínky jsou na stav dnešního poznání, vývoje zoologických zahrad a tak dále hodně měkké. Takže v mém vidění i zoologická zahrada, která má tu českou licenci, tak nemusí odpovídat tomu, co bychom my třeba v Zoo Praha pokládali za správné, než optimální. Proto já jsem zmiňoval i tu Evropskou asociaci zoologických zahrad a akvárií, která má, říkal jsem, přízná pravidla a představme si, že když se dělá ten screening, ta kontrola, tak tam se řeší samozřejmě primárně podmínky pro zvířata. Nejenom velikost toho prostoru, bezpečnost toho prostoru, ale i welfare, pohoda těch zvířat. Řeší se tam, ale i spousta jiných věcí včetně toho, jestli máte správně asicí přístroje. Jo. A takže, takže je to vlastně nepříjemná věc, ale na druhé straně poskytuje to značnou míru záruky, že když spolupracujete s členskou zo EÁZY, takže se nespálíte. Mm -hmm. Všude, všude jinde už to může být problém. Možná bych i zmínil, že třeba jak si se vůbec neobchoduje se zvířaty v rámci EÁZY. To není zap. Hmm. To řeší koordinátoři přesuny těch zvířat, doporučují to a je to vlastně všecko bez finančního plnění. Čili to je také docela, bych řekl, významný, významný aspekt, že v rámci té Evropské asociace se dělá takzvaný management chovu tak, aby ta zvířata ve smyslu té populace, která je v lidské péči, prosperovala co nejlépe a aby, aby, také se udržovala ta genetická diverzita a genetická hodnota. Když se vrátíme k těm různým lvům, tigrům, kteří jsou v soukromých rukou, tak to většinou jsou zvířata směska různých poddruhů, různých populací, která třeba z pohledu toho kvalifikovaného chovu, a potažmo chovu, kdy jde o zachování biodiverzity, o záchranu toho druhu nebo taxonu, tak nemají vůbec žádnou cenu. Hmm. Nemluvě o tom, že z těch podmínek soukromých chovů, když někdo vychovává lvíče v paneláku, což také se stalo, no tak jak to zvíře asi pak může fungovat v podmínkách prostě nějakého chovu, který, který je se zvířaty, která jaksi fungovala relativně, alespoň relativně přirozeně, byť v podmínkách té lidské péče v zoo nebo jinde. Mm -hmm. Znamená to teda, že každý, kdo splní nějaké ty podmínky, tak může chovat pak takové zvíře, nebo to právě není правда. No, ať už je to právě podmínka na, to, na tu velikost, na nějaký ten welfare a tak dále. No tak jako máte, máte vlastně zákon o týrání zvířat nebo proti týrání zvířat a různé návazné předpisy a tam je vydefinováno, za jakých podmínek, jaké zvíře můžete, můžete chovat. Samozřejmě je tedy v posledních letech snaha, aby právě ty velké kočky typicky se v soukromých rukou, ve smyslu tedy ne zařízení soukromé hmm. zoologické zahrady, ale aby je prostě jednotlivci dál už nechovali. – Jo, jasně. No, co já tak jako asi vnímám, je, že ty podmínky se nějak tak během let pořád zpřísňujou. – No ať samozřejmě. – Ať už jenom třeba, když to zlužíme jenom na ten, na ten prostor. Jakou vy jako preskázová máte možnost se vlastně dál rozšiřovat, pokud se ty podmínky pořád budou zvyšovat a zvyšovat? Ty pozemky okolo... Ne, to, pořád to jako, pořád ty, jako dokupujete, anebo ne, jak ne. se můžete rozšířit? Ty pozemky okolo nejsou k dispozici. Hmm. Zo se už desetkvět nerozšířila a nemá se kam rozšířit, když tady pomenu jednu takovou možnost, kterou tady jako nemá smysl rozebírat, protože asi, asi nebude, nebude reálná. A jenom jestli vám do toho můžu teda skočit, třeba t, ten nový pavilon Goril. No, tak ten, ten vlastně, je na pozemcích Zo. To znamená, že to byly pozemky, které se dřív nevyužívaly nebo Přesně se využívaly tak. jinak, protože Přesně pro mě tam. to je nový prostor navážka, když se tam bylo pole, pak tam byla navážka, hmm. na tom byly nějaké plevelné stromy a my jsme využili tenhle prostor. Čili ty pozemky jsou naše a postavili jsme to na našich pozemcích, byť samozřejmě to nejsou pozemky od jejího založení v roce 1931, ale z doby pozdější. Nicméně můžeme se rozvíjet pouze v rámci těch stávajících pozemků, abych reagoval v podstatě na tu vaši otázku, tak v podstatě to vede k tomu, že v zoo bude stále méně těch velkých zvířat. Já jsem to i psal, mimo jiné v té své knížce, že poslední, že porovnával jsem a z to nevím, jak byl velký první sloněnec ze 30. let a jak byl velký ten další, ten byl třeba větší desetkrát, a této stávající údolí slonů je třeba 40 krát větší. Nechytejte mě za slovo, v hlavě, to, v hlavě to nenosím. Čili zatímco dřív prostě jsme mohli mít hypoteticky 40 expozic velikosti tehdejšího pavilonu slonů, tak teď to je jenom jedno údolí slonů. Čili pokud je o ta velká zvířata, tak Počet jejich druhů se už začal redukovat a bude se redukovat dál, a budeme jich mít jenom nějaký opravdu relativně úzký výběr ve srovnání s tou minulostí. Když se vrátím do těch 30. let, no tak to byl lev v jedné kleci, tygr v druhé hmm. kleci a měl jste na 50 metrech pět druhů. No tak to samozřejmě už není a bude jich vlastně stále méně. Samozřejmě já nechci tím říci, že ta nabídka zoo, to portfolio zvířat bude v absolutních číslech nižší, protože můžeme mít víc zase těch menších druhů, že které jsme se třeba naučili chovat a rozmnožovat a podobně. Ale je to prostě tenhle ten trend, že pro ta velká zvířata ty expozice se zásadně zvětšují. Ty pozemky kolem vás jsou v soukromém vlastnictví nebo v městském? Tak ono, když se podíváte, co je kolem, tak vlastně se můžete podívat už jenom na sever a na západ. Na sever tam je za žirafami, nevím teď jako kdo moc, jak se v tom orientuje, tak je taková louka a pak je les. Ale to, i ta louka je naše, ale je to chráněné území, kde nejde nic postavit. A když se podíváte na ten zhruba západ, tak tam jsou pozemky České zemědělské univerzity, kde vlastně mají takový sát a, a prostě využívají to, využívají to pro účely prostě této, této univerzity. Takže a to je jediné, nám je není jiné nechci, směry nejsou, tam je už řekáme. pak zástavba a nebo řeka. Hmm. Vy jste říkal, že nejlepší je spolupracovat teda se ZOO, kteří jsou členové té Evropské asociace, ale předpokládám, že spolupracujete i s ZOO, kteří nejsou členové Evropské asociace, protože jsou třeba mimo Evropu. Když jsou mimo Evropu, tak zase jsou ty zoologické zahrady združeny v jiných regionálních asociacích, které dávají také podobnou, byť ne třeba takovou záruku jako ta evropská. Je ale třeba podotknout, že jak si do té evropské asociace se nahrnula i značná část Ázie, protože hmm. prostě pro ně to je způsob, jak spolupracovat s Evropou. Takže třeba singapurská zooslavná, ta je také v Eáze. No, uh, tak to má možná konkrétní dotaz. Jak je to s tou kazašskou zónou v Almaty? Ta, kas, tam jste poslali ta, ta, ledního ano, medvěda, ano, který ano. zemřel. Tam dní tam po jako, tam byl hlavní problém tedy, jak si v tom, že nekomunikovali. Tam a ty potom, jsou teda členové? Ty, no, ty jsou myslím, podmíněný členové, nebo by je tam nějaké jako řešení nebo chtějí vstoupit hmm. a podobně. Byla tam pak i na nich kontrola právě z Ale jak si tam asi nešlo o to, že by oni zanedbali péči o toho medvěda ledního ale spíš o to, že prostě tam byla nerozpoznaná rakovina v docela už pokročilém stádiu. Je potřeba si uvědomit, že ta zvířata nejde vyšetřit a že když jaksi není bez nějaký opravdu závažný důvod je uspat a vyšetřovat, tak to neděláme, že jo? protože pro, pro řadu z nich. Třeba pro toho ledního medvěda to je opravdu jaksi značné riziko a to vyšetření by vlastně jaksi hmm. mohlo mohlo vést k úhynu toho toho jedince a třeba i zbytečnému úhynu. Takže skutečně tam to bylo hodně vyhrocené, ale opravdu problém byl, že oni vlastně jako jim ten medvěd uhynul a oni, jak jsem to tedy pochopil, že pak mi to i vysvětlovali, oni za mnou, když jsme přivezli koně do Kazachstánu, tak za mnou přiletěli na druhý konec země a čekali tam dva dny, aby mi to vysvětlili. A v zásadě šlo o to, že ten medvěd uhynul, oni pořádně nevěděli, proč, pak měli nějaké podezření, čekali na histologické výsledky a další a vlastně pořád mlčeli. Aby jaksi. Nám už řekli ten definitivní výsledek. Ale smutné bylo, že tedy jako pršely dotazy od nás, protože jsme to chtěli vědět, hmm. a zůstávali bez odpovědi. A vlastně ta odpověď přišla až ve chvíli, kdy já jsem, nebo kolegové tam napsali, že tedy letíme kvůli koním do Kazachstánu, že část týmu poletí přes Almaty a že teda tam přijdou a že chtějí toho medvěda vědět. No tak potom hmm. jako přišla ta zpráva s chodou okolností asi půl hodiny předtím, než jsme měli tiskovku k těm novým dní medvědům, takže ta tiskovka mě zastihla teda ve správném nežavení. <laughs> takže jste si to vlastně teďka už vykomunikovali a není jo. to, že byste s nima přerušili nějakou spolupráci. Tak já, jako ta spolupráce s nima jako není nějak velká, nevím teď o ničem konkrétním, ale hmm. řekněme, že to je vyjasněný. Řešilo se tohle to i ve strukturách EASY, takže jako hmm. to, prostě to, to, je jako už de facto nás netýká. Že? Jako my, my, nemáme ty pravomoci ve vztahu, ve vztahu k té zoologické zahradě. – A to mě právě zajímá, kdo rozhodne o tom, že příklad lední medvěd Tom se přesune od vás Koordinátor. Koordinátor. K – Koordinátor. Celo celo – Celoevropský. – Čím dál víc zvířecích druhů má takzvaná EEP. To, to dřív byly evropské záchovné programy, teď jsou to chovné programy, ale v zásadě je jedno, jak se to jmenuje. Každé to IEP má nějakou odbornou skupinu, která řeší dlouhodobě, jak se s těmi zvířaty má nakládat ve smyslu té populace a podobně. Ale je vedena koordinátorem toho IEP, to je šéf toho IEP, a ten vám doporučí, kam to zvíře má jít. Samozřejmě můžete s ním do jisté míry diskutovat, ale jenom do jisté míry. Takže třeba, když svého času měla odejít z Prahy moja, největší celebrita. Tak já jsem vyvíjel veliké úsilí, aby šla do takové zoo, kde bude mít, na které samozřejmě co možná nejlepší podmínky, ale současně k takovému samci, aby ona sama mohla mít mláďata. Takže tam jsme opravdu, jako tam to byla taková ta diplomaticko-politická jednání, abychom tohoto dosáhli. Samozřejmě, jak si nemůžete to dělat u každého zvířete a vlastně kolikrát ani nevíte, že jo. Já třeba v Almatyzo jsem i byl předtím, než tam šel Tom. Nebyl jsem tam teda kvůli letním medvědům ale věděl jsem, co tam pro ně mají teď, co pro ně budou stavět. Věděli jsme, že odchovali lední medvědy, což je jako docela kumšt. Oni je odchovali. Takže tam nebyl žádný důvod, jak si třeba zrovna tomuto doporučení se nějak zpěčovat. Dokonce nějaký tomu v předek pocházel jako z Almaty. Hmm. Takže bohužel tam to bylo jako Hodně velká smůla nebo neštěstí v tom tomové onemocnění, a pak velká chyba v té komunikaci. Hmm. U jakých druhů je možný návrat do volné přírody? Ne u všech, a máte tam v zásadě dva hlavní problémy. Jednak pokud jde o adaptaci těch jedinců na návrat do volné přírody, to je třeba velký problém u velkých koček. Protože ta mláďata narozená v lidské péči neumí lovit, nemá je to kdo naučit. Respektive tedy je to metodicky strašně složitá věc. Třeba u koní převalského to je mnohem jednodušší. Druhá věc je, a to je vlastně ještě závažnější, že musíte mít kam vracet. Hmm. A to je to jádro pudla. Protože zase u těch převaláků máme velké štěstí, že ta střední Ázie, vnitřní Ázie je téměř nekonečná, stepy polopouště. Ale ani ta, byť od tu se nám je ví, že tisíc kilometrů žádná míra, ani ta není bez problému. Já když jsem hledal na východě Mongolska lokalitu pro další reintrodukční projekt převaláků, tak jsem najezdil s kolegy tisíce kilometrů a hledal jsem to místo. A teď jako, Někde není dost pastvy, někde je špatný profil terénu. Skoro všude máte domácí dobytek a pastevce. A ty vám tam, tam nemůžete hodit k domácím koním divoký koně. Když tam není ani tohleto, tak tam není ani voda. Takže ty koně by tam nemohly být. Pak třeba někde jsou ropné pole, to jsou jako ohromný ropný mm. pole, který tam provozují Číňani. A když už něco najdete, tak zjistíte, že tam tudy protahují zereni, takové mongolské antilopy, a že vlastně ne, vy jste, nesmíte narušit ty migrační trasy tím, že tam postavíte ohrady. Mm. Protože ty zvířata typu sajk nebo těchto antilop, tak to mají prostě v některých místech daný. A i když třeba jako bylo potrubí, a někde udělali jako pro ně, že ho zvedli, aby to mohli podejít, tak oni stáli o několik set metrů vedle a čekali, až to potrubí zmizí, to, že tam chodili vždycky. Aspoň mě to takhle vyprávěli, jo, já to nevěděl. Hmm. Čili to je další limit. A pak ještě máte pochopitelně limit jako majetkové, politické, že, to tam ty lidi budou chtít, což v Mongolsku takový problém není. Ale třeba i problém jsou paraziti, zejména klíšťata, protože ty přenášejí pyroplazmozu, která pro ty koně je fakt veliký problém, takže potřebujete takový místa, kde teda vám parazitologický průzkum ukáže, že to jako není těma klíšťatama pravidelně úplně promořený, jo. Hmm. tak je to prostě hrozný problém. A pro ty převaláky jsme nakonec konec našli místo. A kdyby nám teď řekli, je to u Numrugu, tam co byla ta bitva u Chalgolu, že jo, tak je to v té oblasti. Kdyby nám teď řekli Mongolové, oni to teda neřeknou. <laughs> Ale kdyby nám řekli, že máme jít jinam, tak já vůbec nevím kam. Hmm. No a to je nějaký místo, kde se původně vyskytovalo. No jasně, jako to, to, jsou, to jsou stepy na východě Mongolska. No a je teda nutný vlastně řešit to prostředí tolik? Není prostě jako lepší to nechat osudu? Prostě tak některý prostě bohužel uhynou kliště, na klíštata jako a tak dále. Některý vám uhynou i tak. A prostě jako vemte si, jako jak je úsilí v tom ty koně tam dostat. Jako odchovat je, hmm. mít tady a dostat je tam. Já vás na tvému sebou jedno, Ať si to užijete, pak se nebudete takhle ptát. <laughs> Je to prostě strašný. A jde vám o každého koně. Hmm. Takže samozřejmě, kdybyste jako měl tolik koní tady, abyste jich tam poslal v sto na jednou, tak to nebudete tolik řešit. Je Ale právě, stejně že já, to musíte je právě, že já nevím, řešit. kolik se jich tam posílalo. Jako – No tak to do jednoho posílal. letadla dotýká, si se vám vejdou čtyři, takže až jsme no letěli do Kazachstánu dvouma má. letadlama, tak si to spočítejte. Máte jako takový základ, abyste věděl, že nějak to má šanci 40, já bych chtěl 50. A vemte si, co, co všechno musíte udělat. A jako i když by byly větší letadla, tak jako mít ty koně v tom věku vhodném, v tom s tý hmm. sestave pohlaví, s takovou genetickou výbavou, aby jako jste je vybral, tak byl problém vybrat i těch osm v Evropě. Hmm. Jasně. No a je teda větší problém to prostředí, že nejsou kam vracet, anebo to, že se nedokážou prostě adaptovat, když to vezmeme obecně na všechny druhy. – No já sám si myslím, že to je to, že není kam je vracet. Aha. Že, Protože... že prostě to místo pro přírodu pořád ubývá. Jo. Já hmm. to vidím v Africe, kde hodně kvůli gorilám působíme, a tam hmm. je už zřív. Prostě vidím, jak tam přibývá lidí, ubývá lesů, přibejvá silnic, přibývá traků se surovinama, který lej, lítají sem a tam. Takže to já vidím jako ten hlavní problém. Hmm. Samozřejmě jako návrat do přírody některých druhů zvířat může být metodicky velmi komplikovaný. Ale to je komplikované i třeba jejich chov lidský péči a jejich odchov. A vždycky se to, ten, nebo skoro vždycky se ten odchov, a třeba v tam má ohromný úspěchy v tom historicky, tak se to nějak podaří vyřešit ale to místo, to si prostě nenapískáte. Jasně, to chápu. No. Že často se třeba mluví o tom právě, že ty šelmy si nebudou umět se milovit, že nemají no, ten jasně, a takhle. No. Ale tak jako ono prostě, jak říkám, i když to může být veliký problém, tak za nějakou dobu máte šanci to vyřešit. Jako jsou různé jako metodiky, jak to zkoušet, že jo, nebo jak to prostě se toho pokusy dosáhnout. Jako už zóny. No, jako v rámci těch reintrodukčních projektů, jo. jako VZO, to jako my to samozřejmě neděláme, že jo? My ty šelmy vlastně ani nemáme. Hmm. Ale jako pochopit, no, že jsou v tom, tom zo. Ale prostě, jako ptal jste se, co je větší problém. Hmm. No, tak ta metodika, jako když to i z průměru na ty zvířata, tak je někde tady problém a, a to, kam je vracuje, to je takovýhle problém. Jo, jo. No, mně právě šlo o to, kdybyste řekl, že větší problém je ta metodika, tak vlastně si říkám, jestli by tomu ty zoo nešly naproti už právě tím, že by se snažili vlastně nedávat jim tu potravu zadarmo v úzovkách, že jim tam prostě hodí mrtvý zvíře, ale já vím, že to jde proti nějakým principům, že vlastně se to zase nesmí tam no, dávat tak živá jako, kořic, že to... se že Že by, že by se tam prostě udělal nějaký program na to, že budou opravdu muset lovit už v té zoo. Ale tak to jako zase v té zoo jako není ten prostor, aby lovili, aby to nebyli popravčí toho zvířete. Hmm. To je jako, myslím, že jako naučit se lovit není jako jenom to naučit se chytit živý zvíře, ale to stejně je jako nezákonný. Tak vlastně, Takže jako to, to je jako, myslím, není jako to zásadní. Jinak teda ty zoo, vlastně ale na margo toho, co se ptáte, tak jako mají snahu, a už jsme se to doho dotkli u těch šelem, že jo, trošku, aby ty zvířata žili v přirozených sociálních strukturách a bezkontaktně, Čili oni žijou jako prostě, já nevím, gorily, že jo, vůči samec, samice, mláďata a tak dále. Není to, že prostě dáte samce samici a starejte se a ještě si s nima chodí hrát chovatelka, která je krmí svíčkovou. Jo, prostě jde o to, aby, aby jako v té zoo se vytvářely podmínky, co možná nejbližší těm v přírodě, i když samozřejmě u těch velkých zvířat ty podmínky v přírodě jsou nedostižné už kvůli těm plochám. Jo. Ale snažíme se tomu alespoň přibližovat. Mm -hmm. Já jsem byl teďka o víkendu v bioparku ve Valencii a to je zoo, zajímavá tím, že často využívá místo klasických plotů přirozenou vegetaci nebo nějaké skály a takhle, kde odděluje ty zvířata. A když jsem tam byl, jak jsem si říkal... Jak se to testuje, tohleto? Že to, to zvíře nepřekoná tu překážku a nedostane se třeba do jiného výběhu nebo klidem? Jak to máte vy v zoo? No, tak ono se to testuje praxí, že <laughs> Popravdě. Hmm. Ale máte jako nějaký normy, jo? Máte normy, jak vysoký hrazení, kde musí být, kde hmm. ohradník a tak, jako co jsou minima. Ale samozřejmě ty zvířata lecos dokážou, dokážou jako překonat, to je pravda. Jo. Současně teda, když jste zmínil tu Valenci, tak tam jako to je možná až extrémní, aby ty zvířata opravdu byly vidět a aby jim to tam neznečišťovali, tak tomu třeba jako svého času, nevím, jak to je teď, byla přizpůsobena doba jejich krmení, jo, což teda my neděláme. Hmm. My chceme, aby ty zvířata si žili po svým a nikoli, aby jsme je nutili, eh, aspoň teď to děláme, teda neplatilo to vždycky, a nikoli, aby byli k dispozici návštěvníkům. Prostě, když si chtějí odejít, tak si odejdou. Hmm. Když chtějí do stínu nebo na měkký, jo, z nějakého tvrdého výběhu, tak můžou, jo. Takže to samozřejmě ještě další aspekt, jo, protože jako prostě byl jsem kdysi na nějakém rozhovoru a moderátorka mi říkala, no my jsme u vás žádný zvíře neviděli, jako jo. Jsem říkal, máte hladu zraku, nějaký jste snad viděli. Ne? Ale jako je pravda, že ne, všechny jsou vidět pořád, prostě proto, že jako jim chceme dát tu možnost, aby se chovali tak, jak to dělá dobře jim. Ne, jenom jak to udělá radost lidem. Že? Hm. Máte takový zajímavý příběh ze Zoo, kdy vám nějaké zoo uteklo a překvapila vás, jeho vychytralost jak se dostalo ven. <laughs> tak jako poslední taková story větší. Byly orangutaně, že to, to, jako je, ono, to je vždycky nějaká tiskovka, a něco se stane, že jo? Tak to bylo jaký z průběhu tiskovky, že přijeli <laughs> tí želvy velký z Německa, měli jsme tam novináře. A Jarda Šimek, jako náměstek zoologický, tak jako mi najednou začal gestikovat a jdu k němu, a jsem si říkal, to co se, to je nějaký problém. A jsem šel k němu a on jako mi tak jako pošeptal, Tako rangu tam. A jsem říkal, dobrý, tak jsem tam nějak se vrátil, rychle jsem do toho a vyběhl jsem tam a volal jsem cestou. Říkám, tak co, jak to vypadá? Už jsou venku všichni. <laughs> no a stalo se to, že jak je ta voliera venkovní těch orangutanů, tak to je z pásu jako ocelového pletiva, který teda, když se kdysi montovalo, tak si to nejdřív jako drátama spojili a pak to se svorkovali. A v jednom tom místě už asi kdysi to jenom spojili drátama, který notabene pak jako nejspíš zrezevěli. Ten orangutan jen to našel, Rostách si to vylesvá. No, všichni ho následovali, že jo? No, ale naštěstí teda, jako sice vyšli na ten návštěvnický chodník a že teda se půjdou taky projít pozo, ale byla tam jedna takzvaná stafačka, že jo, to je ten návštěvnický dohled, to jsou, to jsou vlastně brigádníci. A ta jako se tam postavila, nikam nepůjdete. <laughs> tak oni vylezli jako pak jako se zarazili a vylezli nahoru na tu, tu, na tu indonéskou džungli a na tu voliéru. No a potom teda jsme je nalákali dovnitř, že to zkoušeli s metákama, to jako univerzální nástroj, pak vodou. Pak jsem řík, si říkal, dejte jim tam banány, tak hodně jako prostě, ale tak podívejte se na mě, že jo, vím, o čem mluvím, tak, tak budou si chtít dát něco dobrýho. No a jako fakt se povedlo je takhle vlákat všechny dovnitř. Ale těch historiek utíkacích, jako vám tady můžu vyprávět tu hodinu nebo hodinu a půl. No, když jsem zmínil Zoo ve Valencii, tak když jsou nějaké žebříčky nejlepších Zoo, tak často vyhrává Zoo v San Diego. My jsme tam byli, oba vlastně moc se nám tam líbilo, ale mě zajímá, čím to vlastně vyhrává. Co je na ní to nejlepší? No tak ono to, že ty žebříčky, vlastně jako já, je jich víc, ale jeden se hodně cituje a jako fungoval až do covidu, teď už myslím, jako se nedělá ani. A to je ten žebříček TripAdvisoru, že? Jo? čili toho cestovatelskýho cestovatelského serveru. A v podstatě to byl nějaký algoritmus z počtu návštěv a z počtu kladných recenzí jo. a já nevím z čeho všeho. No a tam Praha byla čtvrtá, pátá. No, tam jsme byli na světě hmm. vždycky jako v první desíce, hmm. no, a Takže to je jako super, tak nic proti tomu. <laughs> jo. I když nevím po tom covidu, jestli se to neposunulo, je. že jak ten turistický ruch hmm. padnul, tak jako kam by nás to šouplo. Takže tam se, San Diego, jako prostě, tak oni jsou to dvě zoo, že jo. To víte, hmm. jedna ve městě a pak jo. to zoo, safari, park, hmm. Takže to, to je jako je jednička a prostě je to pro mě i jednička v tom, že prostě oni mají ohromný kolekce, ohromný prostředky a když jsem tam byl poprvé před mnoha lety, tak oni mají výzkumný středisko, ale to výzkum je ochranářský. Jo. A teď jako já jsem seděl se šéfem toho a říkal jsem mu jaký máš na to rozpočet. No on mi řekl rozpočet, jaký my máme v Praze na všechno a investice k tomu. Jo. Takže ty jsou opravdu jinde, a mně se to teda tam strašně líbilo v San Diego, fakt strašně moc. Ale když jsem tam byl loni naposled, no loni, to tam byla nějaká konference, tak se měl dojem, že jako trochu ztrácej dech. Že jako vlastně ten rozvoj, že toho tam moc nepřibylo, že ho přibyla třeba ve městě, v té městský zóta Afrika, že ho s těma dželadama, s těmi to je krásný. Ale v zásadě, že jako jinak to tak jako zastarává. Teď jako tam jako zopuštěný, že jo? Tam, co byly pandy, to je jako zavřený. No a teď jsem četl, že se tam zase vrátili v rámci diplomacie, tak no, tam to je no, možný, nově nově zase mají pandu. – No, tak to zase obsadili, že no. mě tam měli ten koutý, za úplně mrtvý, hmm. že jo? Takže jako vlastně měl jsem z toho pocit, ale to je fakt možná subjektivní, jo? že jsem taky změnil měřítka a tak. Ale že, že prostě už to není, co to bejevalo, jo. Ne, že by to nebylo pěkný, je to pěkný, ale, ale prostě, že jako ta dynamika už tam není. Hmm. Vy sám jste tady zmínil, že vlastně v tom žebříčku vycházela Praha vždycky do top desítky. Co jsou ale její slabé stránky? Co vy sám jako vidíte, že jsou vlastně jako nevýhody vaší zlo? No tak jako úplně zásadní jako nevýhoda i výhoda její poloha a ten terénní profil. Že? Ten terénní profil nám všichni závidějí. Ostatně, když se bavíme o San Diego, tam taky máte že? ten terénní hmm. profil členité a to je jako strašná devíza. Hmm. Pro nás je ta ohromná nevýhoda v té Vltavě že? a v tom, že prostě jsme v záplavě můzemí, ale Popravdě už jsme se s tím nějak trošku naučili žít, mám pocit, jo, protože máme ty původňové plány, jsme připraveni evakuovat. Dole už nemáme zvířata, který evakuovat nejde, jo, typicky ty sloni, že jo, tehdy, co tam byly. Hmm. Máme tam i ty stavby jako odolnější a tak, takže jako to prostě je to tak. Jo. Pak teda další jako nevýhoda zo je ta dopravní obslužnost. si byly plány, že tam bude zastávka metra, bohužel teda jako padly, ale to by pro nás bylo zlatý. Že jo. My doufáme, že aspoň se podaří postavit tu tramvaj, která povede z Davids nebo z, hmm. od Davids do Bohnic která, kdyby, když bude mít zastávku u Praha, tak přece jenom jako jednak odlehčí té straně od troji, ale hlavně ty lidi se tam líp dostanou, protože prostě ten přístup autama, ale tím pádem i autobusama, který pak stojí v kolonách, je obtížný, že jo, parkovacích ploch je relativně málo a budou spíš ubejovat, než přibejovat, protože prostě ten trend je takovejhle. Takže ta dopravní obslužnost z toho, co jde změnit, na rozdíl od toho, že jsme u Vltavy, tak to považuji za největší problém. Hmm. Jo, je pravda, že na to jsem se i chtěl zeptat. Jestli je vlastně v plánu něco dělat s tím příjezdem, protože. To je vlastně jako jediný takový hlavní tak do troj, nejenom, no. pro, nejenom pro vás do zoo, ale zároveň i pro ty lidi, kteří byli nahoře v těch velkách, A když je prostě sezóna no. špička, pátek nebo sobota, tak to ty je lidi smrt. tam prostě ale, ale je, ta jako, tramvaj, i ten autobus je 45. Ale ta tramvaj tramvaj by to by, je, no. Myslím, že by tomu zásadně pomohla, hmm. že ho Prostě víte, že to bude zase tak pojedete odejít z tramvají a jste v pohodě. Jo, jo, většinou ta tramvaj, tam má svůj vlastní no, pás, vlastně, takže no. se i ty kolony netýkají. No a když jste zmiňoval ty povodně, tak asi ty úplně největší byly. V roce 2002, že jo? To je to byla tak. No. Tragédie, kdy tam i nějaká zvířata uhynula. A jak jste se připravovali teď, když byla ta hrozba vlastně pro nás teď jako před. Leďte, my jsme v roce 2013 už to zvládli velmi dobře, že jo? Já jsem nařídil evakuaci ještě dřív, jako vlastně, než to bylo úplně jistý, Takže se to zvládlo v celku s přehledem. Ty ztráty na zvířatech byly úplně minimálně, jako spíš takový jako nehody, jo? Přestěhování plamenák, zlomená noha, nebo prostě králíci v norách v dětský zoo, že jo, který nešlo vytáhnout. Ale jinak vlastně ty ztráty na zvířatech no byly v podstatě zanedbatelné. Ztráty na majetku tehdy a to jsme to pak ještě předělali, tak to bylo asi za 40 milionů, což vlastně jako je samozřejmě ohromná suma na straně jedné, ale na straně druhé, jako když se vezmete, jak velký areál byl zaplavený, tak, tak to není tolik, protože my jsme i ty drahé věci jako, tam odvezli. Jo. No a pokud je teďka o tu přípravu, no tak to já jsem teda byl v Ulanbáteru, že jo? To jako byl, hmm. byla cesta za všechny prachy, že jsem přilít jako v úterý ráno do Uvanbáteru, tak jsem jako obešel ministerstvo, prezidentskou kancelář, koukal jsem furt, jako jak to vypadá s povodněma a ve čtvrtek ráno místo abych letěl jako... Na, na, západ, za koňma tak, tak jsem si sednul na letadlo do Istanbulu a vracel jsem se, hmm. abych tady u toho byl. No. Ale tak jako kolegové byli připravení, že jo, jako prostě věděli jsme, kdo co má dělat, měli jsme zkontrolovanou techniku, že jo, na odvážení bedny, prostě všechno a čekalo se na to písknutí, který naštěstí nemuselo přijít. Akorát teda pak jsme tu zavírali, že jo, že jak hodně pršelo a byl vítr, tak začaly padat různě po Praze stromy a v tom areálu samozřejmě to je jako by byl problém z hlediska návštěvníků, ale ono to může být problém i se zvířatama, že jo? když prostě se vám naruší plotu vlků, no tak jako vlci odejdou. Že jo? Hmm. Tak my jsme teda ty zvířata na tu kritickou dobu i zavírali že jo? do těch zázemí, kde by tam něco spadlo, tak aby neutekli některý ty hmm. druhy. No ale tak jako zaplať pámu za klepu, to je, když tady teda pro ten mikrofon to není dobrý, že jo, hmm. ale, ale dobře to dopadlo, no, zadrželi to v té Vltavské kaskádě, to je jako bylo jediné štěstí. Tak naštěstí neprovazujete i Ruský park. <laughs> Pozoroval jste i nějaké netradiční chování u zvířat, když jsou tyhle ty situace, co nejsou běžné, buď to jsou ty záplavy, nebo když byl COVID a nebyli tam návštěvníci. No jasně, to je jako... A i u těch záplav, když jsou jako zavřené, a vlastně teď se jich to přímo nedotklo, ale už cítili, Hele, jako, že se něco U něco těch děje. záplav, já nevím, protože taky jako tam nebyli lidi, že jo? Hmm. A ty zvířata tam můžou stejně tak reagovat na nepřítomnost lidí, nebo v dešti hmm. na to, že jsou zavřený, nebo na dešť. Jako těžko to interpretovat, jo. Byť to k tomu jako asi svádí, hmm. ale fakt se nechci na tohle tenké let pouštět. Za COVIDu to jako bylo vidět že ty zvířata prostě jako, že, že, tam chybějí ty lidi, jo. Tím neříkám, že jako je zbožňujou, ale prostě chyběli. Něco se změnilo a pro spoustu zvířat opravdu je, je, to i tak, že oni sledují ty návštěvníky, to vidíte, že jo. Že tam je nějaká interakce nebo nějaká pozornost. Takže já ještě než byl COVID, tak jsem mrazil vždycky v těch zimních rozhovorech, přijďte dozo, aby se zvířata nenudila protože v zimě tam ty lidi nejsou. Že? Jo. A je fakt, že já třeba jsem procházel tu zoo a teď jako třeba zrovna hyena, že? Jo, nebo jiné ne, ty nejsou moc vidět, ta hyena přišla, koukala na mě, šla se mnou takhle podél toho, jsem si ji pořád, poprvé pořádně vyfotil. Teda ne, že bych to užil vyfotit, je celou dobu, hmm. A tady se mi nabízela. Jako. Jo. Hmm. A pak teda, co říká Petr Velenský, že já to strašně rád cituju, že i třeba leguáni, o kterých jako nečekáte nějaký intelektuální výkony, takže z toho byly jako úplně vyvedený z A ten Petr to vysvětluje tím, že oni teda jako si tam sice žerou ten salát a jako těch lidí si nevšímají, ale vědí o nich, že, jo, že tam ty velký zvířata nějak jako chodějí sem tam, nic jim nedělají. No ale najednou ty velký zvířata zmizely, že jo. A ten leguán prej, teda jako, no, ale když jako něco ty velký zvířata sežralo nebo vyhnalo, to tomu má asi problém. Tak jako. <laughs> takže se drželi zpátky. Že si myslí, jo. že se něco No, prostě stalo, že se něco děje, a... prostě. Hmm, takže Hele, ža, jako, žádná, každá změna je horšímu jo, to, to je jako myslím jako taková možná trochu pesimistická, ale vlastně dobrá poučka, že jo, a pro ty zvířata e, platí stejně jako pro lidi, že jo, když něco znáte, něco funguje furt stejně, tak prostě jako víte, že není problém. Když se něco změní, tak to možná není problém, ale třeba taky jo, že jo, takže hmm. ten přístup jako má asi nějakou evoluční logiku, jo? Na druhou stranu v roz, pro, roz, pro rozhlas v rozhovoru jste říkal, že kdybyste neměli tenkrát ten novější pavilon Goril, ne ten úplně nejnovější, takže vlastně nemáte mladý, že se nebudou pářit. Že vlastně tahle ta změna jim přinesla naopak to nový prostředí. E, počkejte, o kterých mluvíme pavilonech? Byl jako dům opět nebo tak, to bylo hmm. to úplně starý zařízení. Který... No, ne, to úplně nejnovější, to jsem teď nemyslel. No, pak je teda ten pavilon Goril dole. No. no samozřejmě, ten je teda na nejhorším místě, bohužel. Ale to byla teda změna, která jim Ale byla to můžnila... bez pochyby pro ty gorily změna, že prostě hmm. jako kdyby byli v těch klecích Pavel opět, tak jako prostě nemáme mláďata. Hmm. Nemáme, to jako prostě vytvořilo pro ty gorily vhodný prostředí ve své době. Kdyby byl umístěný jinak, tak jako by to bylo úplně super, že jo. Ale samozřejmě jako ve chvíli, kdy je v nejnižší místě zo, tak jsme potřebovali ten nový pavilon pro to, abychom měli tu rodinnou skupinu, to znamená toho samce, samice a mláďata v bezpečí. Pokud je o ty samce, které zůstaly tam dole, tak ty jako už evakujete daleko s náš, jo? protože ten samec, Richard, je naučený na injekci už. Ty, ty mladý samci taky by bylo možné je uspat a, a odvíst, když to, ta rodinná skupina jsou tam ty vazby, že jo? matka s, s mládětem, jo, Teď ten samec má, potřebuje hájit a tak je to prostě úplně jiná, jiná situace vztahová, jo? v San Diego jsme viděli asi nejzvláštnější dvojici v jednom výběhu a to byl Gepard a pes dohromady. Což ale když si Patrik zjišťoval, tak oni prý nějak spolu vyrůstali, že jsou na sebe zvyklí. Ale když to tam člověk viděl poprvé, jak si říkal, nezatoulal se tady někomu pes, pes, do výběhu. Máte i vy nějaké, nějakou takovou takhle zvláštní kombinaci? My to nemáme a přece jenom San Diego je špička, ale pořád je to Amerika. Jo? Uh -huh. A dělají se tam věci, které by jako v Evropě třeba v rámci Eázy byly při nejmenším kritizovaný. Uh -huh. Říkám při nejmenším. A to je na tenhle případ, že jo, prostě. Pesla ten a gepard by neprošel. On to byl ten gepard flaška, že jo, uměle jako odchovaný, mm. takže jako byl zvyklý napsat, tak ho mají se psem. Já nevím, jestli vůbec to není ten gepard, který tam pak běhá, že jo, že pro lidi, aby viděli, jak je rychlej, tak oni mm. pak mu tahají jak chrtovi, že jo, kořist a on mm. tam běhá, tak kdo, jestli to není tohle, to nevím, mm. jo, ale je to tam jako atrakce nebo bylo, jo. Takže jako samozřejmě jako má to logiku, ale jako v evropském pohledu to rozhodně úplně nepatří. No. Hmm. Projekt, který se asi nejvíc řeší, že by se v budoucnu postavil v zoo, tak je ten nový pavilon nebo výběh pro medvědy. Uh, už je to teda schválené, že bude? No to už je dávno schválený, to je, jako, je, dávno jako prostě potvrzený a teď bude končit soutěž na výběr zotovitele. Takže, jo. takže vlastně jako... Takže už se ví, že určitě bude, ale neví se, kdo ho teda... No, teď se cestavit. bude vybírat, vybírat hmm. zotovitel, že na to máte komisi a, a, vybere se zotovitel a pokud teda tam někdo to nebude chtít obstruovat, což teda jako v Česku je teda běžný, že se obstruuje, že hmm. jo, do Aleluja, tak by se mohlo začít jako ještě letos jako s tím, hmm. jo. Tam se řeší dvě věci, to jestli by tady lední medvědi vůbec měly být do budoucna a ta cena, což má být nějaká 1,2 miliardy. No tak jako 1,2 miliardy úplně se vším, že jo, hmm. jako prostě i e, s tím okolím a, a, a se vším. No hleďte, jako nejdřív v té ceně. Pokud lední medvědy chceme mít, což teda k tomu se vrátíme, jestli je tu máme mít, ale my je tu chceme mít. Tak prostě pro ně musíte postavit zařízení, které jednak vyhoví těm požadavkům, o kterých jsme mluvili, to znamená nějakým guidelinům, -um, jak má být co velký a podobně. To Což zaprvé... to současný nevyhovuje už? No vůbec, to je to, je to jako jsme ještě někde za postsovětskýma. Hmm. Republika má hmm. bacha na to. A jak to, že to tak dlouho mohlo vůbec vydržet? No protože prostě jsme dobrázo a prostě jako jo, jo. mouřili se v oči a jako pak už jsem začal, já před deseti lety jsem začal razit, že potřebujeme nový letní medvěd. A je to to nejhorší, to, to, co teďka v No jasně, zez. to je hmm. to nejhorší, co tam máme. A prostě opravdu to je, že buď začneme stavět, nebo ty medvědi půjdou pryč na pořád, hmm. jo. Ale teda zpátky k té k ceně. Takže musí to mít, to mít podle těch guidelineů, ale vlastně stavíte to na desítky let. Takže musíte jako předjímat, že je nějaký trend a vlastně tomu trendu aspoň do určité míry vyhovět. Jo. Takže to musíte vlastně jakoby nadimenzovat. To je za prvé. Za druhý teda jako musí to být nějak návštěvnicky atraktivní že jo, a navýšit, čili třeba pohled, aby byl pod vodu, že, jo, jakože, že prostě uvidíte, jak ty medvědi plavou pod vodu. Pak teda to, co zásadní, a je to teda ohromná jako stavba, ať se nám to líbí nebo ne, spousta betonu, že jo, spousta i jako technologií. A to, co tu cenu zvýšilo, bylo to, že my jsme tam měli původně naplánovaný ještě tu ledě. Který teda musí být nezbytně pouze ve slaný vodě. A to znamená, že máte pod tím bazénem fabriku, jo, abyste tu vodu udrželi. Hmm. No a to je vlastně skoro třetina té ceny. A v jisté chvíli teda my jsme, aby to bylo levnější, ty tuleně škrtli. Ale pak vlastně probíhala v rámci zřizovatele nějaká diskuze a řeklo se, a když už to stavíme, tak ať to stojí za to, ať to je opravdu arktida a ne jenom lidní medvědi. Takže se tam ty tuleně vrátili. A samozřejmě, jako víte, že ty ceny jako stavebních prací, materiálu, všeho rostou, takže jestliže na začátku jsme byli na nějakém úplném odhadu, pak teda začala, pak byla studie, že jo, která to upřesnila a tak dále. A přitom ještě, jako takže, takže vlastně to člověku vždycky jako nějak naroste pod rukama, a ještě navíc teda rostly ty ceny, takže jako prostě jsme přes miliardu, což je taková jako magická hranice, že jo? I když dneska jsem čet, že se staví barák za 2,5 miliardy a nikomu to jako nepřijde, jo? Jako velký barák, ale za 2,5 miliardy. Jako z jakých peněz? No, z městských. Hmm. A takže, takže jako no Má to být sídlo té kosmické agentury, jako veliký hmm, barák, hmm. Jo, abys, abych tady ne, jo, jo. nedezinformoval, ne že, že, <laughs> že Vilka, jo. Jo, jo. prostě jako velikánský barák, hmm. ale prostě jako je to je to drahý. No a teď teda, jestli ty lední medvědy máme mít, tak jako co má říct ředitelzo, že je nemáme mít? Hmm. No asi to bude mě úplně nikdo nemůže čekat. Jo. Navíc prostě ty lední medvědi z Praha má jako úžasnou tradici. Jo, prostě Nora, první letní medvědice, odchovaný uměl letní medvěd, sněhulka má tam i sochu, že jo, Polárka, po který dneška se jmenuje Polárkovej dort, že jo chovatelský úspěchy, atraktivita těch zvířat. Teď jako vlastně furt se řeší globální oteplování, ty medvědi jsou v úzkých, takže jako prostě já samozřejmě vždycky řeknu, že ty medvědy lední bychom mít měli. A pokud je máme mít, tak pro ně musíme postavit něco jako adekvátního. A když něco stavíme adekvátního, tak to musí vydržet jako na špičkový úrovni. Aspoň těch deset let prostě nemůžete hmm. to dostavit a zjistit, že to máte, že jako v guidelinech to máte mít o půlku větší. Hmm. Takže je to takhle, no. – Jo, ale předpokládám, že kdyby se jako nestavěl, tak to neznamená, že současní medvědi musí jít pryč, ty by dožili v tom, kde jsou. – No ne, to jsou dva samci, že jo, jako ty jsou z Polska, hmm. ty by odešli určitě. Hmm. Ty by určitě jako dříve a nebo později kol kolik je a je, jako maj, jak se dožívají. No tak jako tam je předpoklad, že jeden z nich by tu zůstal, jako možná dokonce oba trvalé, že teda by tam byla samice, že jo, a jako jsou, mají perspektivu pro chov. Ja. Čímž vám odpovídám, že jo, takže by bylo nesmysl držet tu do smrti. Hmm. Prostě šli by někam hmm. jinam. No a jiný medvědy už bychom sem nikdy jako nedali, že jo, hmm. to vlastně tady jsme je dostali sem jenom proto aby jako se, nebo jenom, jsou to dva důvody, že se udrží kontinuita přítomnosti medvědů v Praze po dobu té stavby, což je vlastně jako dík, že stavíte hmm. z pohledu toho koordinátora. A jednak, že vlastně teda se počítá, že minimálně jeden se tady zapojí do chovu a bude mít s, samicí, s nějakou samicí, která sem přijde mláďata. Jo. Hmm. Takže znova opakuju, nemělo by smysl je tu držet dlouhodobě, když vlastně můžou jít někam jinam a zapojit se do rozmnožování. A jsou uh, lední medvědi tak důležité pro zoo i z hlediska jako marketingu, že hodně lidí chodí za nima. Tak se tam jděte podívat. No, jako, jako je patří k těm top zvířatům. Hmm. Hmm. Jako já prostě to nechci teďka jako říkat, že číslo jedna gorila, číslo dvě slon, číslo tři lední medvěd. Hmm. Ale prostě jako jsou to ty, jako z hlediska toho marketingu, jsou to opravdu zvířata s nesmírnou vahou. Hmm. Já jsem I si i právě přes, přesně, jak, jak, I jak vy to říkáte, gorily, vždycky jsem bral jako to číslo jedna. A jak jste na začátku říkal, že ten trend je, že tyhle ty velké druhy jako ubývají v zoo, tak jestli teď nebyla ta příležitost vlastně říct, tak jako sice tady historicky vždycky byly ty lidní medvědi, ale tak, tak možná je čas historicky, říct, že už his Řekneme si, že historicky nebo v minulosti, že jsme měli tři taxony tigrů, zbyde jeden. Hmm můžeme si to říkat u dalších jako velkých, velkých zvířat. A jistě, mohli jsme si to říct si u těch medvědů, ale kdybych já to řekl třeba před tím tři čtvrtě rokem, kdy teda bylo to, že jako Ježíš Maria bude se stavit pro lední medvědy, tak jako kdybych to řekl, že teda ne, tak jak byste se mě asi vyptávali. A není to škoda ty lední medvědi, ten vodchov, jako ty sněhulky. A ty lidi, kdy tam furt stojí. A teď jste těm letním medvědům dali, medvěd, uh, dali, let. Jako to byla bomba, jak se v tom pálili, jak se hmm. s tím hráli. Jo. A kolik toho vlastně v Evropě? Málo, že jo? Málo má lední medvědy. Takže ono v té Evropě vlastně to jde do kelu a zrovna vy, který je máte tady skoro 100 let, tak jste se jí vzdali, jo. protože jste se báli, jako říct, že teda se to má postavit. Hmm, z vaší pozice to samozřejmě <laughs> chápu. Ten dotaz tam je spíš, že lidi řeší tu cenu z hlediska jako peněz od města. To si myslím, jako, že, no, což není jako otázka na vás, pokud vám to no, jako ale, tak... ale jako prostě, hele, jako to, to město má ohromný rozpočet, který se vlastně vymyká eh, vnímání náš z běžných hmm. lidí a tohle to je veliká stavba, kterou prostě nejde opravdu srovnávat to jako některý lidi ale že jo? Srovnávat s tím, kolik stojí velká, jo? To, to hmm. je jako prostě, to jsme v úplně jiný kategorii, ale tím pádem i finanční, jo. finanční kategorii. A současně prostě jako, já já jsem hrozně rád, že Praha tu zoo podporuje. Prostě úspěch tý zoo je daný z velikánské části podporou hlavního města. Prostě je to tak. Hmm. A vlastně tohle je zase jako prostě výraz té podpory a to, že jdem dopředu. Jo. A když se vám v San Diego, o té světové jedničce, řekl, že trochu zaostává, tak prostě ještě ten další věc. My musíme prostě, nebo musíme, chceme jít dopředu a prostě přebudovávat tu zo tak, aby byla moderní. Protože prostě, když to nebudeme dělat, jasně, mohli jsme se vzdát lidních medvědů. Pak se teda vzdáme čeho? Co máme dál na řadě? Nahoře prostě ty zvířata, kde se to musí představit, no tak, tak je taky škrtneme, ho. Pak teda tam máme ten starý sloninec, který padá, máme tam bororo, to je bomba, že jo? Ale to je jenom venku ten barák se využívá hmm. pro nějaký jako účely jako jiný, ale vlastně hmm. jako A možná nem, ještě nemá smysl další ho Další změna klimatických podmínek, jakože lední medvěd tady, když tady máme takový teploty většinu roku. Hele, tak jako ty klima se mění i na vysokém severu, že jo. A vlastně ty medvědi, myslím, že tady budou jako v dobrých podmínkách, že jo. Prostě jako ono jsme schopni těmi doznačný do míry, hmm. míry vytvořit, jo. Takže prostě to se dostanete k tomu, že teda kdo by kde mohl chovat lední medvědy. Pak se dostanete k tomu, že vlastně skoro nikde nikdo, pokud teda nepůjdeme do Finska nebo ještě Severnějc, nebo někam do Kanady. No a pak si řeknete také, nikdo nebude chovat. Jasně, my jsme si tohle to řekli, třeba s hmm. kytovcema, že je hmm. prostě nikde mít nebudeme. Protože jim ty podmínky nevytvoříme. Těm velkým absolutně to nejde. A i těm menším typu delfínů v podmínkách střední Evropy. Jo. To je jako mega problém. Jo. Takže toho jsme se vzdali. U těch ledních medvědů ještě tu čáru nemáme. Hmm, Delfíni nejsou takhle. Tak jako jsou v z, takových těch akváriích. No, no jsou v akváriích, yeah. to, to je jako příběh jako často sám pro sebe. Hmm. Jsou i v některých zoologických zahradách. Já jsem je právě. Pravdě... Třeba Norimberg je úplně typická. Hmm. Zo, no, jako ve Valencii mají seriós, taky ne, v tom bioparku. Serió, no, no tom, ale to je v akváriu. To je v tom že? akváriu. Přesom. Akvária to je jako vlastně. Jako některý jako se snaží plnit ty standardy zoologických zahrad, ale je to prostě něco jiného. A teda vrátím se k těm delfínům zoologických, ale vlastně základní rozdíl akvárií a zoologických zahrad není v tom, že v akváriích je voda, nebo to hmm. taky. Ale že vlastně tam nemáte udržitelný populace těch živočichů. Že ty ryby se, nebo ty, to, co se chová v těch akváriích, tak z velikánské části se doplňuje z přírody že to nemáte ty populace jako v zoo, kdy do, do zoologických z přírody už nejde nic. To je prostě jako je v podstatě uzavřený systém, jo? Hmm. nebo téměř uzavřený systém, můžeme hmm. se bavit o nějakých výjimkách. Ale v případě těch akvárií to je jinak. Jo? A vlastně jako tato fungování těch akvárií samozřejmě jako se pak odráží i na těch kytovcích, že se doplňují pak jako z přírody a tak. Jo? A teď se vrátím k tomu Norimberku, E, jako prostě tam, tam ty delfíně jsou, že jo, jako snaží se, aby to měli co nejlepší, ale taky prostě tam, jako já znám tu čističku, jakou tam mají, nebo tu upravnutý vody, jsou tři patra fabriky pod zemí. To prostě jako, kdyby to stavili dneska, tak to je ta miliarda jen toho význe, jenom mm. ta čistička. Takže je to jako strašně náročný a je to taky ale jako na hraně. A vlastně je to v tom Norimberku podle mě i proto, že to je jejich tradice. Jo. Podobně jako u nás ty lidní medvědi. Jo. Takže prostě do toho to úsilí a ty prostředky dávají a snaží se, aby to bylo co, co nejlepší. Ale třeba pro nás, kde ta tradice není, kde, kde jako prostě nejsme k tomu nějak extra motivovaní, no tak si řekneme, no to, řekne mu to ne. Hmm. Jako teď plácnu 3 miliardy kvůli třem delfínům, to ne. Hmm. A takový ty záběry, co známe z filmu kosatka v nějaký nádrži, jak tam blbne Vůbec s tím. Mě kosatka je úplně špatně. je to zakázané, nebo se to ještě někde děje? Není to zakázaný, ale jako ale jako myslím teda v Americe třeba jsou tam, že jo? Jo. Je na to veliký tlak, že aby to tak nebylo. A podle mě to je jako u té kosatky. U těch delfínů, jo, budiš, když to je u moře, nebo když do toho nadspete ty ohromné peníze a technologie, tak dejme tomu. Ale ty kosatky to podle mě je jako neudržitelný, jo. A zvládla by takovouhle rekonstrukci nebo tvorbu nového pavilonu, třeba jako jsou ty letní medvědi, ufinancovat zoo sama bez ty podpory města? Ne, ne, ne. Ale předpokládám, že ekonomicky prosperuje, ZO. Jako, že si na sebe vidí. Vydělá... Jako, no, nevěděla si úplně. My máme nějakou hmm. provozní dotaci, ale jako je pravda, že jak se tak ze tří čtvrtin možná o něco víc pokrajem ty, ty náklady provozní, plus vytváříme svůj investiční fond, který je teda taky poměrně velký, to vzniká z odpisů, takže, takže něco jsme schopni financovat sami, ale rozhodně by to nebyla ta Arktida. Jo, kdybychom, kdybychom byli akciovka, nebo prostě kdybychom nebyli dotovaný, zejména v té investiční kapitole, tak jako si to nemůžeme dovolit. Jo, takže bez, ale těch, bez těch bez, těch, bez, bez těch podpory byste jo. ani nefungovali. Ale, ale ono prostě i jako to San Diego, to není, že by to financovalo hmm. město nebo stát, ale zase tam je ta kultura, že jo, těch sponzorů, donorů, hmm. společností, který to vlastně jako dělají, že jo, v podstatě jako ten fundraising, čili, čili jako oni taky, jako to nevydělají na vstupném že jo, San Diego. Ale hmm. to je u nás hodně taky ne, sponzoři, že máte velké. To je nevýznamný. Je to nevýznamné. Z hlediska provozu ZOO, jako ty velký sponzoři, to, to je jako takhle, jako není nevýznamná žádná korona, ale když to vztáhnete k rozpočtu a k nějakým plnění a protiplnění těch našich partnerů, tak to není jako významná část jo? Samozřejmě jako jsme vděční sponzorům jako individuálním, hmm. že adopce zvířat a podobně, ale zase prostě v rámci celého toho rozpočtu to není nějaká jako úplně mimořádná část, což ty té Americe ale je. Že? Hmm. Často se řeší stereotypní chování zvířat, často to vidíme právě ať už kdykoliv vlastně v nějakých jako zoologických zahradách nebo takových těch zálkoucích, když chodí ty no. zbašelmy podél skla pořád tam a zpátky. A vlastně často jsem to viděl i v pleský v těch pavilonech, u těch šelem, že vlastně chodili pořád podél toho skla i no, no, no. 10-15 minut. Co to je? Vlastně je to jako známka toho, že je tam něco špatně pro to zvíře? No, tak jako ono samozřejmě u těch šelem, jako e, to je strašný problém v té lidské péči nebo v tom omezeném prostoru. Ale třeba vidíte to u slonů našich, že jako ta stereotypy těch slonů kývajících se tam jako téměř není, nebo je minimální, protože prostě tam je přirozená poměrně sociální struktura, že jo? ty samice, slůňata, že si ty sloni vystačí. To též ty gorily, že jo, tam se furt něco děje, ještě tam jsou guberézy, mm. takže, takže jako v, to, v těchto případech tu stereotypy tam nevidíte, protože tam je spousta jako jiných podnětů a jako jsou pak rádi, když jako si zdřímnou, že jo, nebo si hoděj nohy nahoru, když to jako řeknu hodně, hodně, zjednodušeně. Takže jako je snaha tady tomu čelit, že jo, jako nejrůznějšíma těma enrichmentama takzvaně, že jo, že prostě jako pro ty zvířata de facto vymýšlíte nějaký rozptýlení, mm. ať už je to hledání potřeb nebo do se nebo hlavolami, nebo že jim tam dáte něco, co jim voní, nebo smrdí, že a teď jako se tím zavobírá, jo. Ale i tak prostě, jako třeba u těch velkých šelem, to, to může být jako... Je to teda jako z nudy, účinný. nebo... No jasně, je to jako z nedostatku podnětů v podstatě, nebo z, no stereotypy, ze stereotypu. Hmm. Hmm, jasně, no. proč do, do zoo vlastně můžou psi, ale do pavlonu ne? No tak, protože přece jenom jako v tě, ty pavilony jsou uzavřený prostory, že jo, eh, jednak, jednak, prostě tam ten kontakt těm zvířatům je jako někde jako bez přímý bariéry, že jo, že to je jako prostě ten pes může mít i dojem, že se tam doskočí, že jo takže, takže prostě jako v těch pavilonech by si byly mnohem větší problém, jak pro zvířata, tak i z hlediska možná nějakých nákaz, než, než v tom venkovním prostředí. Hmm, ale jsou, myslím si, že třeba zrovna ostravská, kam jako psy vůbec si vůbec. No. Je to asi z nějakého důvodu, aby právě třeba ty zvířata nebyly ve stresu? Že tam je no nějaký... a oni ty zvířata si zvyknou. Jo? Tam pak hmm. prostě my taky jsme naráželi na takový problém, že jako ono prostě pak jako některý lidi neznají míru, takže jako pak se tam dělali sraz nějaký kluby, že jo, a každá paní měla, měla tři velký dogy a ty hmm. někam odlekli vždycky, no tak pak jsme řekli, že na jednoho dospělého je jeden pes třeba, jo. Protože pak jako prostě se to začne jako, když nejsou přesně daný pravidla striktně, tak, hmm. tak jako to vyvolá problém dřív nebo později. Co jste tam zažil třeba za nejhorší chování od návštěvníků? Tak To jsou různé věci. Já věřím, že co lidi napadne, ale... No, lezou kam nemají, jo, to je jako to obecný, ale co jsem neviděl, slyšel jsem to vyprávět a jako dávám to k lepšímu, to je naprostej bizár. Já nevím, jestli máte v záběru tady tu díru. Máme, synko. máme, no. Tak si představte, že tady máte vyhlídku, tady máte ploty vyhlídky a dole jsou jeleni. Který potenciálně jsou nebezpečný. Hmm. Tatínek má kuka, mobil, mobil mu spadne do pak se kouká přes to zábradlí, vidí, že tam nedošáhneme kluka, popadne ho za nohy, takhle tam pověsí k těm jenom, aby mu ten mobil vylovil. No. No. Co? Ještě dál máme No nic se nestalo, no, ale jako hmm. prostě, a jako je to, že opravdu že já nechci, jako je to jedno pro návštěvníků, hmm. ale to teda stojí za to, že jo. Prostě jako máte psy pralesní. Z návštěvnický strany máte sklo, v té části nenávštěvnický máte pletivo. Máte tam jako plůtek, křový, je jasný, že k týmu pletivu nesmíte. Máma dá malý dítě k tomu pletivu, aby dítě dávalo lístečky psům pralesním. No co se asi jako stane, když tam ty prstíčky strká. Mm, jasně. No, co, co, třeba někdy jako opačně, já vím, že tam je taková ta část, že jo, kde jsou netopíři vlastně v té tmě, kde... Už tam nejsou. Už tam nejsou. A, to tam bylo, když to, bylo. Bylo, tam když to bylo. tak bylo, že tam vlastně proletávali mezi lidma, stalo se někdy něco právě účastníkům, že třeba ten netopíř... Já o tom nevím. A. Já o tom nevím. No, ja, nevím, jestli se zamotal někomu do hlasů, no, no, to se tak hára. jako traduje, ale, ale jako nevím o tom. Tak oni se asi primárně snaží vyhnout, že tomu člověku. No jasně, a jako ty ne. jako mají ten smysl jako skvělý, že to nejsou no, to, jo. Žádný, že tam lítali na kolokace. No, <laughs> jako. Vy jste zmínil slony a tam poměrně nedávno došlo k úmrtí na sloní herpes. Jak reagovalo to stádo, když vlastně jeden z nich zemře? to byli jako návštěvníci, kteří se přicházeli dívat na to, když se zvířata pářila. Jaká je pro vás ta hranice, tak aby byla zo komerčně úspěšná, ale zároveň, aby se z toho nestalo něco, že tam budou různé akce pro firmy, aby to hlavně bylo o té ochraně těch zvířat. Přichází vám na vaši pražskou zoo nějaké stížnosti od lidí, co byli kolem, třeba na hluk nebo zápach? Teď se podívejte, kolik lidí přijde na fotbal a kolik jich přijde do Zoo. Do tý zoo jich přijde pětkrát víc než na tu první hmm. ligu. Ale všichni si myslí, že zvířata lidi nezajímají. Proč se stále mlží o tom, zda může sex člověka s šimpanzem bonobo či gorilou spodit potomka? A vyložení jednoznačnou studii jsem neviděl. Vždyť to je základní otázka pro bádání. <laughs> <laughs> Myslíte si, že všechna zvířata ve vaší zoo jsou šťastná?